Bořil, tohle je věc, kterou prostě na fotbale vidět nechceme. Bořil dohrál podle mě. Protože pokud budete dávat Bořil Krejčí po žluté kartě, což musíte, to zkrátka nejde, tak je tam chvat navíc. Nevím, Radku. Souhlas. 80 minut hráči drželi své nervy na uzdě. V závěrečné 10minutovce se stalo to, co jsme vidět nechtěli. Měl si pravdu. Třeba půjdou oba, ale Bořil musí jít. Oba kapitáni dohráli. Pro Ladislava Krejčího je to druhá červená karta v probíhající sezóně. Loučen byl v Teplicích, ale tam to bylo za ruku. No a vidíte, že na hrací plochu i Pavel Řehák a Miroslav Baranek. No tak Miroslav